Strana 34, cvičení 4, přečteme si zadání. Zapište jako příklady bez závorek i se závorkami a vypočítejte. Tak tady vidím kvádry, žlutý, červený, zelený, popsány jejich jednotlivé rozměry. Vypočítejte, kolik by měřila nejnižší a nejvyšší stavba z těchto kostek. Kdybychom je skládali na sebe, tak nejnižší a nejvyšší. No a my se pustíme do toho Ačka. Takže 20 zelených, pro nás zajímá ty zelené, a 30 žlutých. Takže pokud bychom dávali dohromady tu nejnižší stavbu, takže bychom je dávali na sebe tímhle tím způsobem, že bychom po té jedné, takže 20 zelených, to je 20 krát 1 a k tomu tady u toho bychom to skládali tak, že bychom to dávali tou hranou o 10 jednotkách na sebe a teď má být 30. 30 krát 10. Tak a já to vypočítám, to je 20 plus 300. Aha, rovná se 320. Tak a já to vlastně můžu to napsat buď bez závorek, anebo také se závorkami. Takže ty, ten tu nejvyšší udělám se závorkami. Takže v jedné závorce bude to zelené. Takže tady to bude ta nejvyšší, takhle, takhle jako kdybych jsme to stavili takhle po sedmi. Takže sedm krát dvacet nebo spíš vlastně 20 kostek je to, že jo? Takže 20 krát 7. A k tomu 30 krát a tady to nejvyšší. Takže jako kdyby jsme to stavěli takhle po 30, když to takhle nehezky přepíšu. Tak a teď počítám násobení nebo závorka, to už jedno. Tuto chvíli ale závorka má přednost, takže to je 2 x 7, 14, 0, 140 plus 3x3, 3, 9 a 2 nuly k tomu 900, takže to vidíme jako 1040. Tak, a to jsme mohli napsat i bez závorky. Podíváme se na řešení, trošku je větší, takže to zmenšíme, ano, takže 320, 1040. Výborně, tak, vy si vyberte Bčko, Cčko, přerušte video, vypočítejte, za chvíli se podíváme na to řešení. Tak jste si zase zapli video a díváme se na řešení. Tak kdo jste si vybral B, 30 červených a 30 žlutých, tak ta nejnižší stavba 390, bez závorek se závorkami, nejvyšší 1140, bez závorek se závorkami. A kdo jste si vybral tuhle tu, žlutá, červená, zelená po deseti, tak jste vypočítali, že nejnižší stavba 140 a nejvyšší 450. Se závorkami, bez závorek. Výborně. Takže co? Procvičili jste si. Procvičili jste se v počítání a sestavování příkladů, kdy jste využili, anebo jste nemuseli využít závorky.